Zdravím všechny své příznivce a lidi, kteří sledují moje videa ze svých oblíbených míst. Tohle to video jsem původně nechtěl vůbec točit nebo nebylo v plánu, protože je to video třístý. Upozornil mě na to jeden člověk, který se dívá na moje videa, jestli natočím nějaký jubilejní. Mělo to být zase o nožích a o výstroji a tak dále. Chtěl bych na úvod jenom říct, že jsem chtěl, když teda budu točit video, kde budu jenom chvilku něco říkat, dívat se lidem do očí, protože když někde vidím někoho s černými brýlemi, tak mi to trošičku vadí, protože člověk by se měl dívat lidem do očí. A já jsem na tuto poctivost, nebo takový, jak bych to řekl, prostě jsem si ty černý brýle nevzal, když je sluníčko a je větrno. A při cestě tady na to moje místo jsem si málem vyšlehnul v oko smrkovou větvičku, takže pokud budu popotahovat nosem nebo mi bude slzet z oka, tak to není protože bych byl dojatý, ale protože jsem se zmrzačil, je to jen tak na okraj. Možná, že to je úsměvný, protože často radím lidem nebo na svých videích říkám o tom, jaký nebezpečí jsou a ještě se mi to nestalo celý svůj život, prostě o štítek čepice se větvička pozdržela a pak, když jsem udělal krok dopředu, tak mě šlehla do oka, tak to jen tak na okraj. Chtěl jsem říct k těm videím, které natáčím, že to je třístý video. Já možná mám doma třeba manželku, která je svým způsobem kritik mých videí, nebo je první, která je vidí a už mi další čas říká, že už je toho dost, že už bych měl přestat. Asi má pravdu, ale já jsem znamení berana, takže ještě nějaký videa natočím, mám ještě spoustu témat, nejenom nožů, jak někdo mi tuhle říkal, že konečně mám něco jiného. Mám třeba připravené videa o botách, o obuvi, o spacácích a tak dále. A chtěl bych prostě říct, že jsem hrozně rád, že mám sledovatele, kteří odebírají moje videa, kteří se dívají. Je fakt ten, že když se kouknu na videa třeba některá jiná na YouTube, jen tak pro zajímavost, tak kdybych byl nějaký lovec sledovanosti, tak nebudu natáčet tyhle videa, ale sednu si holým zadkem do ohýnku a nechám si ohořet chlupy na zadku a myslím si, že budu mít sledovanost na tom videu daleko větší než na všech svých videích za 2 nebo za 3 roky dohromady, ale o tom to není, to nechci. Dělám videa o věcech, které mě baví, které mám vyzkoušený, který jsem nevždy vymyslel já, někdo jiný. Řeknu to, že to někde jsem se třeba dočet viděl věci, které uvádím, ale já je zkouším na sobě nebo zkouším je prostě, jestli fungují. Snažím se vybírat ty věci efektivní. Můj pohled na vůbec pohyb v přírodě je možná trošku jako nevyhraněný. Mám, co se týče výstroje, výzbroje a tak dále, je to o tom, že jak mám třeba v tom svém webu užívání přírody, chci si to užívat, nechci přemýšlet o tom, jestli budu dobře zajištěný, když začne pršet a tak dále. Být připravený, ale užívat si to, nedramatizovat to, být prostě v pohodě. Je spousta lidí, kteří mi píšou hezký maily, pochvální, je to milý. Jsou i lidi, kteří prostě mi napíšou třeba něco někdy ošklivého. Když to bude konstruktivní kritika, přijmu to, pochopitelně budu rád, že prostě se v něčem přeučím nebo něco udělám jinak, ale někdy, když je někdo zprostej, nebo to tak na to nějak moc nereaguju, protože takových lidí bohužel je dneska spousta. Jsem velice rád, že do tuhle z té přírody prostě a tuhle z ten koníček, což je ten bushcraft a ty věci okolo, že se dávají mladí lidi. Není jich mnoho a o to větší mám radost, když to vidím, protože v dnešní době je plný sraček, co si budeme namlouvat, je prostě fajn, když lidi zvednou zadek prostě od počítače nebo z auta a od těch vymožeností civilizačních a jsou-li to vymoženosti, to je otázka a vyrazí někam do přírody a s tím souvisí teda s čím, jak vybavit a tak dále a to je právě ta věc, která mě baví, celý život hledám, zkouším, testuju, nechci říkat třeba recenze, spíš třeba upozorňuji na některé výrobky, nebo recenze až po delší době si myslím, že je to spíš třeba seznámení s nějakým tím výrobkem, protože pokud budu mít něco půl hodiny nebo 2 hodiny nebo 1 den, tak ještě nebudu vidět o těch jeho vlastnostech, tak to jen tak, když prostě jsou třeba názvy těch videí, nebo to, aby to někoho neklamalo. Jak jsem říkal, mám připravený ještě další videa, i když si někdy tak nějak říkám, jestli to není taková sisyfovská práce.
ale mě to baví a i když to určitý čas zabírá, ale prostě je to můj koníček a jsem rád, když potom je kladná odezva, když někdo řekne ano, já jsem si to vyzkoušel, fungovalo to, děkuju, nebo tak. To je prostě taková jediný plus, který z toho člověk má, dobrý pocit. Nebudu dlouho povídat, protože budu natáčet ještě další videa a jak jsem slíbil, tuto třístý teda bude jenom takhle, jak mluvím, protože zase budu točit videa o nožích a o těch dalších věcech. Já si tady připiju s váma všema, i s těma možná, který mě nemají zrovna ve oblibě, ale já jsem člověk celkem vstřícnej a nemám vůči nikomu žádnou zášť, žádnou prostě zlobu, takže přátelům i těm, nechci říct nepřátelům, ale těm, kteří se mnou nesouhlasí, třeba někdy k tomu dojdou. Vím, že je problém někdy přesvědčit mladí lidi o tom, že starší člověk má třeba pravdu. Já jsem byl v jejich letech taky takový, není to chyba, třeba časem k tomu dojdou. Takže na zdraví, přátelé.